Kiss Hády. Kiss Hády. Brněnské Echo Speciál. Petr Hladík, první náměstek primátora města Brna, je dnešním hostem Brněnského Echa Speciál. Dobrý den. Dobrý den. Dnes se dostaneme zejména k tomu, co nového vás ve vaší funkci čeká. Ještě předtím si ale poslechneme odpovědi našich posluchačů. Jako první jsme se ptali, jak jsou spokojeni se zdravotnickou péčí. Minimálně. Řekl bych, že v celé České republice nevíme, je Brno, je zdravotnická péče v tom stádiu, že odmítají základní vyšetření doktoři a potom to dopadá špatně. Já jsem spokojená. Já si myslím, že Brno má dobrou péči, že obecně i ty ambulance a úrazovka, že to funguje všechno dobře. To, že se tam čeká, to je asi jasný, protože všichni víme, že v České republice je málo doktorů a sestříček, ale obecně si myslím, že je to dobrý. Za zdravotnickou péči v rámci možností. Zatím ji nemusím nějak využívat, takže asi v pohodě. A také jsme se ptali, jak hodnotí úroveň brněnského školství. Řekl bych, že v rámci České republiky je v průměru. Školství si myslím, že je dobrý, jediný co, tak bych se víc přiblížila k anglickému stylu. Školství v Brně si myslím, že je na dobré úrovni, že tam jako žádný problém není. Úroveň vysokých škol, zejména těch vysokých, je tady velmi dobrá. A mateřské školky, tak to je trošku větší problém, protože tam, že jo, ty děti se rozlišou, záleží, kdy se narodili. A když se narodili třeba, nevím, po červenci nebo srpnu, tak už mají problém se dostat do školky a pak ty rodiče řeší vlastně, co s tím dítětem budou dělat, a třeba nemají ani na tu soukromou školku a už mají problém, že už musí babičky. Takže tam bych trošku zapracoval a udělal víc volných míst pro děti. Školství, ano. Souhlasím, je to dobrý. Lidem jsme položili otázky, které se týkají oblastí, které jste jako nový první náměstek primátora dostal na starost. Překvapilo vás mezi odpověďmi něco? Příliš ne. Já myslím, že ty odpovědi v podstatě korespondovaly s tím, co víme, známe i co si obyvatelé města Brna myslí. Teď si tedy pojďme představit rezorty, které máte na starosti. Začneme prvním. Budete mít tedy na starosti, nebo máte na starosti bytovou politiku. Jaké jste si tam stanovil priority? Tak pro mě tou prioritou je, kterou máme zapsanou i v koaliční smlouvě, tak do konce roku udělat takzvaný akční plán bydlení. My jsme dneska v době, kdy do konce roku bychom rádi schválili nové pravidla pro pronájem a taky si klademe velké ambice k tomu, že chceme rozjet poměrně ve velkém rekonstrukce, případně novou bytovou výstavbu do obecního nájemního bydlení. Bude tedy město pokračovat v prodeji obecních bytů a domů? Už v březnu byla schválena pravidla nebo jakýsi postup od prodeje bytového fondu. Bylo k tomu přistoupeno formou, řekl bych, majetku, do kterého město musí příliš investovat. Já teďka se k tomu úplně neumím vyjádřit, jak přesně budeme postupovat dál. Řekl bych, že to chci nechat na ten akční plán, protože ono to taky souvisí s tím, že město Brno, pokud prodá a teďka primárně svým nájemníkům ty byty, tak získává finanční prostředky, které může dále investovat. Jsou dneska stále lokality, kde bydlí lidé v nájemním bydlení, do kterého se stěhovali před 45 lety v době, kdy příliš nerozlišovali, jestli ten byt staví armáda, nebo je družstevní, nebo je v majetku města. K bytové politice také patří řešit lidi, kteří se z různých důvodů ocitli v bytové nouzi. Tady máte nějaké plány konkrétní, jak jim budete pomáhat? Ministerstvo práce sociálních věcí připravuje zákon o sociálním bydlení. Bohužel, kde stanoví i různé typy bydlení. Bohužel jim trvá poměrně dlouho, než tento zákon vůbec předloží v nějakém paragrafovém znění. Zatím vůbec není ani zřejmé, jakým způsobem by se v tomto mělo postupovat. To znamená, město Brno má a řeší systém bydlení pro lidi v nouzi svým způsobem, který tady probíhá už od roku 90. My máme obrovskou výhodu, že máme poměrně rozsáhlý bytový fond na rozdíl od jiných měst, které třeba prodali většinu nebo všechny byty, ale
to, jak přesně to budeme řešit, my si chceme nastavit teďka v těch pravidlech do konce roku. Není to až tomu tak dávno, kdy se v Brně začalo mluvit o projektu Rapid Rehousing. Jak vám se tento projekt líbí? Tak projekt Rapid Rehousing je projekt, který zabydluje primárně rodiny s dětmi. A to rodiny s dětmi, které jsou dneska na ubytovně. Tam si myslím, že aspoň z mého pohledu je správná cílová skupina, protože jestli je něco zlo a něco špatně, tak pokud lidé bydlí na ubytovnách, kde platí přemrštěné částky za nevyhovující podmínky, které jim dotuje soukromým vlastníkům těchto ubytoven český stát. To znamená, toto město má jakousi ambici minimalizovat nebo odstranit. Bohužel nám v tom opět nepomáhá český stát legislativou, ale projekt Rapid Rehousing, který míří k rodinám s dětmi, já velmi podporuji. Ve vaší funkci se také zabýváte prorodinnou politikou. Můžete posluchačům vůbec vysvětlit, co to všechno zahrnuje a čeho v této oblasti chcete dosáhnout vy? Tak prorodinná politika je úzce svázaná s prevenci aktivního stárnutí, s podporou mladých lidí, kteří zakládají rodinu, kteří už mají děti, také s podporou lidí, kteří se dostávají do situace, kde zároveň mají svoje děti, které potřebují podporovat nebo je mají na vysoké škole a rodiče, kteří jsou v seniorním věku a už potřebují zdravotní péči, pomoc svých dětí, odvoz k lékaři, zajištění třeba jiných služeb a dostávají se do trošku časového a často i finančního presu. Taky to souvisí s bezbariérovostí, s tím, aby se nám v ulicích dobře chodilo, do veřejných budov dobře přistupovalo, z kočárky, na vozíku nebo pro jinak handicapované lidi. Tak to je tedy hodně obsáhlé. Jaké jsou tedy vaše priority třeba pro tento rok? Čeho se budete snažit v prorodinné politice dosáhnout? My jsme v Radě města Brna minulé úterý schválili pracovní skupinu lidí, kteří se tomuhle tématu budou intenzivně věnovat. Věnujeme se potřebám mladých rodin, budeme řešit nejenom potřeby v mateřských školách, ale také případně prodloužení času otevření mateřské školy. Řešíme projekt v městských firmách a také později na úřadech a příspěvkových organizacích města na zavedení flexibilních forem zaměstnávání, práce z domu, částečné pracovní úvazky. Jako další je to věc, kterou rozjedeme už od 1. ledna a to, že děti do 10 let budou moci šalinou jezdit zdarma. Máme připraveno také podklady pro to, aby jsme vypracovali webovou a mobilní aplikaci, aby rodiče s dětmi věděli, kde jsou dětská hřiště, přebalovací pulty, zařízení, kde je třeba možné si odskočit, nakojit, nebo také na sociální zařízení. To se moc hezky poslouchá, to zní jako, že téměř svítá na ještě lepší časy, alespoň pro rodiče s dětmi. Vy jste o tom už mluvil a to jsou mateřské školky. Ono přece jenom dle průzkumu a statistik za letošní první pololetí výrazně v Jihomoravském kraji přibylo porodů oproti stejnému období loňského roku. Vy osobně máte 3 děti, takže zkušenosti máte až. Takže baby boom je jasné, že se odrazil i ve zvýšené poptávce po předškolních zařízeních. I v naší anketě jsme slyšeli výtku na mateřské školky. Takže je tam nějaká změna, jak to bude v Brně vypadat od nového školního roku právě v těch mateřinkách? My máme v současné době 137 mateřských škol, máme 11 540 míst v těchto mateřských školách. Od 1. ledna se otevřou 3 nové třídy, to znamená další kapacita 75 dětí a my podle aktuálního stavu a tak ve většině městských částí se do školek dostanou všechny 3leté děti a v hodně z nich se dostanou také děti, které jsou narozeny v ročníku 2013, to znamená, které se narodily v listopadu nebo v prosinci, jim teprve budou 3 roky. Tam, kde máme problém, tak jsou především 2 městské části a to je Bystrc a Žebětín. To jsou ty rozvojové lokality, kde ty kapacity jsou nedostatečné. Ve všech ostatních městských částech
tyto problémy už dneska nemáme. Máme výhledy, že dokážeme pokryt našimi zařízeními i do budoucna všechny děti. Mým cílem je to, co tam také bylo zmiňováno, aby do školky mohlo jít dítě, když mu budou 3 roky, a to kdykoliv v roce je narozené. To znamená nejenom, když je narozené do konce srpna, ale protože ta žena třeba potřebuje jít, nebo ten jeden z partnerů, který je na rodičovské dovolené, potřebuje jít do práce, když dovrší to dítě 3 roky, a ono to může být ty narozeniny v prosincu, ale taky lednu nebo v únoru, a v ten okamžik tato potřeba nastává. K tomu si myslím, že směřujeme, máme vypracovanou strategii nejenom na městské části Bystrc a Žebětín, ale i v dalších lokalitách na středu nebo na severu plánujeme zvýšení kapacit. Já bych chtěl jenom podotknout, že to není jenom mateřské školství o kapacitách, ale o taky kvalitě předškolního vzdělávání, volnočasových aktivitách, v rozvoji těch dětí a v přípravě pro to, aby mohli dobře nastoupit do základní školy. My ten hlavní problém, který teď trošku je, že nám se hodně kapacit bohužel uvolní až v září, protože my mnohdy nevíme, jestli některé děti dostanou nebo nedostanou odklad ze základní školy. Ve chvíli, kdy ten požádán odklad mají, tak ředitel za mateřské školy stále počítá, jako by to dítě zůstalo ještě rok v mateřské škole. Ale často se nám stává, že nastoupí do té první třídy základní školy, tedy odklad nedostane, a v tu chvíli třeba v prvním týdnu vzniknou desítky volných míst po různých mateřských školách v celém městě Brně. Takže já bych rád i vyzval rodiče k tomu, pokud jejich děti jsou zapsány a nedostali se do mateřské školy, aby znovu v září kontaktovali ředitele, často i ředitelé kontaktují, protože se jim v tom prvním týdnu prostě uvolní tyto kapacity. Často se nám taky stává, že jsou děti zapsány do 2 mateřských nebo 3 mateřských škol. My je upozorníme na to a požádáme je, ty rodiče, aby z jedné té školky písemně oznámili, že nenastoupí. Potom tuto kapacitu můžeme obsadit dalším, ale pokud ten rodič to dobrovolně sám neudělá, my nemáme ten legislativní a právní nástroj na to, aby jsme řekli, nastoupíte do této školky a z té druhé vás škrkáme a postupujeme toto místo pro další dítě. Všem měli tak trochu ulehčit a spohodlnit elektronické zápisy. Osvědčili se podle vás? Je to dobrá idea? Elektronický zápis je dobrá a správná idea. Město Brno je jedno z prvních měst, které se k tomu připojili. Co je problém, a je to i napsáno v koaliční smlouvě, a ty se tomu intenzivně věnují, že data v tom systému jsou zafixována k podání přihlášek a už se neaktualizují v průběhu času, tak jak právě dochází k tomu, že děti jsou zapsány například na více mateřských škol. Odbor školství a jednotlivé školy tyto informace mají, ale už je nemá veřejnost na tom webovém portálu. Ta dynamika, jakým způsobem to probíhá. Tohle to je jedno z věcí, které teďka chceme odstranit. Trochu nám tomu napomáhá i nový školský zákon, protože zápis do mateřských a základních škol teď bude probíhat trošku jiným způsobem, protože zápis do mateřských škol bude probíhat v dubnu a do základních škol první 14 dnů v květnu. Tam se ty termíny jsou teďka pevně stanovený zákonem. Zároveň my budeme vědět v průběhu dubna ty děti, které dostanou odklad. To znamená, my už mnohem lépe dokážeme do konce prázdnin, do konce června, protože to je obvykle ten termín, kdy rodiče potřebují vědět, co bude po dovolených, co bude 1. září, jestli mohou nastoupit do práce a tak dále. Takže cílem je, aby jsme opravdu, hlavně aby rodiče do konce června věděli, zda jejich dítě 1. září do mateřské školy nastoupí nebo nenastoupí. Takže k tomu nám pomůže jednak ten elektronický zápis a jednak novela školského zákona, která už je v platnosti. No a kdo by ještě něco potřeboval vědět, tak to jsou asi zejména obyvatelé Bystrce. Pojďme se ještě jednou vrátit na Kamechy. Můžeme už teď říct, kdy tam bude postavena a zprovozněna ta velkokapacitní mateřská škola, která je slibována?
Tak na Kamechách je vyprojektovaná velká mateřská škola pro 150 dětí. Bude to jedna z největších mateřských škol vůbec v městě Brně a možná i v republice. Aktuálně probíhá výběrové řízení. V těch kritériích je nastaveno, že by měla být hotová do 13 měsíců od podpisu smlouvy. Já pevně doufám, že ten podpis smlouvy nastane někdy v průběhu srpna a že dodavatel, ať už bude jakákoliv firma, bude schopen práce aspoň o trošku urychlit, tak aby jsme tu mateřskou školu 1. září 2017, tedy přesně za rok, mohli otevřít. Ten předpoklad je k tomu dobrý, ale ještě to nemohu slíbit, dokud není vybrán zhotovitel, není uzavřená smlouva a ještě se nekoplo do země, což doufám, že během týdnu bude, tak to úplně nedokážeme říct na 100%. Pod vás spadá tedy i oblast zdraví a zdravotnictví, to jste přebral po náměstkovi Matěji Holanovi. Ve stručnosti, jaké je podle vás, v jaké kondici je podle vás brněnské zdravotnictví? Tak brněnské zdravotnictví je přes četné problémy v dobré kondici. Obyvatelé Brna mohou těžit ze skutečnosti, že Brno je centrem zdravotnických služeb. Od základních po vysoce specializované. Máme tady pracoviště opravdu špičkové evropské úrovně. Co samozřejmě může být vnímáno negativně, tak jsou někdy delší čekací lhůty například na vyšetření nebo operace. Problém ale je, že to nesouvisí příliš s kapacitou těch zdravotnických zařízení, ale se systémem úhrad ze zdravotnického pojištění. To znamená s tím, jak pojišťovny jsou ochotny rychle propráce ty jednotlivé operace. Ty operace by šly dělat rychleji a častěji, pacient by mohl čekat kratší dobu, ale problém tkví v nastavení úhrad ze zdravotního pojištění. Pojďme na konkrétní problémy a případy. Už mnoho let se hovoří o sloučení dětské polikliniky v takzvaném Bílém domě a polikliniky Zahradníkova. Počítáte s tím, že dojde k jejich fúzi pod jednu střechu? Toto je nějaký dlouhodobý záměr, který i já budu směřovat. My máme již probíhající rekonstrukci na Zahradníkově a zároveň budeme rekonstruovat polikliniku na Lesné. To znamená, ta moje současná vize spočívá v tom, že postupem by se Bílý dům, respektive lékařům v Bílém domě, bylo nabídnuto místo buď na Zahradníkově nebo na poliklinice Lesná. Aktuálně se na Zahradníkově již ta rekonstrukce probíhá z uliční fasády, výměny oken. V příštím roce bude další fáze takzvaného vnitrobloku. Ono to souvisí i s tou rodinnou politikou, protože tam vznikne dětská skupina, vznikne tam také takové centrum dětský koutek, především pro zdravé děti. Když jdou rodiče nebo maminka s dětmi na vyšetření a potřebují to vyšetření ty rodiče, tak často ty malé děti si s nimi úplně v té ordinaci třeba sestřička neví rady, takže moje vize, aby na obou dvou zařízeních, jak na Zahradníkové, tak na Lesné, vznikl takový obslužný dětský koutek s animací pro to, aby tam i ty malé děti mohly například tu 3/4 hodinku, hodinku nutnou pro vyšetření jejich rodičů strávit. Musím říct, že tenhle nápad se mi líbí moc, ale teď pojďme na další sloučení a to je nemocnice Milosrdných bratří a úrazové nemocnice. Jak vám se líbí tahle úvaha? Tak v aktuální situaci já musím říct, že toto není v žádném případě mojí prioritou. Ta moje priorita je vzájemná spolupráce všech nemocnic v městě Brně, ať už je zřizovatelem kdokoliv. Město Brno, ministerstvo zdravotnictví nebo ministerstvo obrany. Je to jedno, takže to téma slučování pro mě teďka není zásadní. Pro mě je zásadní spolupráce všech nemocnic a dobrá práce našich dvou nemocnic, tehdy úrazové a nemocnice Milosrdných bratří. Co je ale jisté, tak je to, že v roce 2018 vyprší smlouva města s řádem Milosrdných bratří. Víme, co bude následovat potom? Tak my to určitě nenecháme do roku 2018. Tomuto tématu se budeme věnovat už teď, na podzim. Dojde k jednání během podzimu jak s konventem, tak s řádem o tom,
co bude dál po roce 2018. Může dojít ke dvou věcem. Dál mohu, že služby poskytovat město Brno nebo řád. Co je pro nás důležité, že zůstane zachován rozsah péče. To znamená, rozsah péče v této nemocnici nebude měněn nebo nebude umenšován. To je základní a výchozí priorita, se kterou do těch jednání jdu. Pod vás nyní spadá i kancelář Brno, zdravé město. Ta během roku realizuje nebo se spolupodílí na řadě projektů, různých akcí a kampaní. Jaké jsou nejbližší akce teď? Tak to září je takové hojné na ty akce kanceláře zdravého města. Čekají nás prvně Evropský týden mobility od 16. do 22. září a na to plně navazují brněnské dny pro zdraví od 23. do 2. října. Zároveň 1. října se slaví den seniorů a je tam přichystána taková paleta skoro měsíční v průběhu měsíce října různých aktivit a akcí pro seniory, kdy v podstatě my tyto aktivity, které dělají různé organizace, koordinujeme. Já vám děkuji za vaše všechny odpovědi a za hlavně vaši dnešní návštěvu a přeji vám, ať se vám do budoucna daří a všechny vaše nápady a myšlenky, ať jsou dotaženy do konce. Děkuji pěkně a přeji pěkný den vám i posluchačům. To byl Petr Hladík, první náměstek primátora města Brna. Tím končí dnešní brněnské Echo speciál. Budu se těšit zase na slyšenou. Kiss Hardy. Kiss Hardy. Brněnské Echo speciál.